Tak vás zdravím, pracovníci. To já bych potřeboval nějaký větší, nevíš. Stojánek. Takže dneska tady mám takových témat nachystaných, přednachystaných více. Ještě si spustím zase video, jako vždycky, kdyby náhodou byly nějaké komentáře. Tak. A dnešní téma bude, mám tady napsaný víc, takže jsem si dneska napsal. No, jak být svobodný a neomezovat druhé a jak se lidi porovnávají s druhými a ovlivňování druhých. Znamená, že jakým způsobem prostě člověk, nebo kdy lidi nějakým způsobem se snaží někoho ovlivnit nebo něčem přesvědčit nebo nějakým způsobem na něho působit, aby dosáhli nějakého svého cíle nebo nějak změnili toho člověka nebo nějak předali něco, co chtějí, aby prostě on nějak jako pochopil, nebo tak to ovlivňování druhých, no, to asi tím začnu. Postupně se dostanu k těm ostatním věcem, co jsem říkal. Ovlivňování druhých, no. Lidi si často neuvědomují, nebo já jsem si taky vlastně v určité době neuvědomoval, že není dobré jakoby druhým lidem jakoby kecat nebo nějak jako mluvit do jejich nějakého života, do nějakého jejich konání nebo do nějakých činností. I když prostě z vašeho pohledu to může vypadat, že to je prostě špatně, nebo že to je něco toxického. Prostě víte o tom, že už máte ty zkušenosti, že vlastně víte, že prostě to asi není úplně ideální a není to dobré. Tak i tak, v určité době bylo pro mě velice složité jakoby to pochopit, že to není dobrý zasahovat tím lidem do toho, do té výuky, do té jejich nějaké, jak to řekl, do toho nějakého jejich chápání, do toho nějakého jejich učení procesu, do nějakého procesu učení jejich, kdy si zjišťují opakovaným způsobem, že prostě to, co zrovna provádějí, nebo to, co dělají, nebo jak k něčemu přistupují, že to prostě nemusí být úplně OK. Byl jsem taky takový ten rýpalista, nebo ne rýpalista. Prostě měl jsem tendence, takovou chuť, takové nutkání, pořád vlastně něco vyvracet, něco lidem o něčem lidi poučovat a říkat prostě, jak ty věci jsou a že prostě tamto je jinak a tamto děláš blbě a tohle. Pořád takový kecalista, prostě pořád jsem měl takovou tendenci, prostě, ano, jsem štír, takže prostě to mají tak v sobě nějak ty štíři, jako už tak jako dané asi, jak nějakým znamením, že prostě mají tu potřebu pořád do těch lidí prostě rejpat a nějakým způsobem pořád je nějakým způsobem ovlivňovat nebo nějakým způsobem s nimi manipulovat. Pravda, nějakou dobu mě to bavilo, protože jsem si takhle hrál a takhle jsem se experimentoval, zkoušel určité věci. Takže pravda. Ale je zase pravda, že když to bylo v tomhle duchu, že jsem prostě jenom experimentoval, zkoušel jsem, sledoval reakce, co bude, jak bude a jak ten člověk zareaguje a co se bude dít a tohle. Tak to bylo OK a vždycky to nějak jako prošlo a bylo to v pohodě a bylo to v klidu. Ale nebylo
jako už úplně v pořádku, když jsem prostě opravdu jakoby cíleně do těch lidí šel. Nebo nějak jsem cíleně prostě do nich jel mentálně, prostě duševně, prostě a nějak jsem jim prostě říkal, to je špatně a tam to a ono a tam. A prostě, když jsem prostě takovým způsobem do toho člověka v podstatě duševně atakoval, no tak jsem se strašně potom divil, že jsem to dostal zpátky, že jo. A tam už to právě úplně OK nebylo, protože vždycky se mi to nějakým způsobem potom vrátilo a dostal jsem to zpět, jakoby takovou facku, jako tohle nedělej. No a to je vlastně i to je to svolení, vlastně takto, jak už jsem mluvil v tom předchozím nějakém videu, teď nevím, které to bylo, jak jsem popisoval vlastně, že jakýkoliv útok, byť i duševní, jakýmkoliv útokem, byť jim duševním, dáváte vlastně svolení tomu druhému člověku k tomu, aby se mohl bránit, aby vám to mohlo vrátit, tak to je přesně ten princip. Když jsem útočil toho člověka, nebo nějak jsem ho manipuloval, nějak jsem prostě ho ovlivňoval, nějak jsem prostě na něho atakoval, jelikož jsem byl obchodník dlouhou dobu, tak prostě vím, že obchodník jako prostě má v sobě prostě tu manipulaci prostě s těma lidma prostě danou a prostě to zkouší, prostě vždycky to zkusí, vždycky nějakým způsobem to vyzkouší a udělá prostě a nějakým způsobem se snaží toho člověka ovlivnit. A tam jsem vlastně zjistil, že jakož jsem to opakoval několikrát, takže jsem si to vyzkoušel ze všech možných úhlů pohledu, ze všech možných koutů a z bledě modrého pohledu a z tmavě černého, z černého pohledu, prostě ze všech možných druhů pohledu, prostě vyzkoušel jsem si to a opravdu jsem zjistil, že to nikam prostě nevede. Ta manipulace, ten člověk prostě, jakmile s ním jakýmkoliv způsobem prostě manipulujete, on to nakonec vycítí, pozná prostě a vnímá to a cítí to, že prostě to je nějakým způsobem ta manipulace. Pokud není úplně, jakoby, jak to řek, empaticky prostě mrtvý a necítí vůbec nic a je to jen takový jako, jo, tak to vnímá. A vlastně tímhle s tím svolením, tím útokem vlastně nějakým, kterým uděláte vlastně vůči tomu druhému, tak mu dáváte to svolení, aby se vám to pěkně potom vrátilo, že? Aby se vám to vracelo. A strašně jsem právě byl překvapený z toho, že prostě pořád jako potom řeším podobné věci, že se mi to vlastně vrací tím, že potom zažívám podobné věci, že se mě snaží někdo nějakým způsobem manipulovat a snaží se mě nějakým způsobem pořád něčem přesvědčovat a tohle z toho. A tehdy, když jsem vlastně pochopil a uvědomil si vlastně, že toto už dělat nechci, proto jsem vlastně skončil i s tím obchodníkem tehdy, tak přišla ohromná úleva, to je jedna věc, protože když člověk přestane mít určitou chuť zasahovat nějakým způsobem do druhých, pokud to samozřejmě není vyžádáno, pokud ten člověk prostě nepřijde sám a sám si prostě vyžádá, že chce něco od vás, že potřebuje nějakou informaci, nebo že chce nějakou radu, nebo že tam je to vyžádáno, tam je to prostě v pořádku, tam není co řešit, ale pokud to opravdu není vyžádáno, je to prostě vaše vyloženě intervence z toho důvodu, že vy něco vidíte jinak a prostě se snažíte do toho člověka to nějakým způsobem vložit, tak se to potom vrací. Dostáváte to zpátky, dáváte vlastně svolení i tomu druhému člověku, prostě, aby vám to vrátil, aby se mohl bránit. A přišla obrovská úleva, když jsem to přestal dělat, když jsem si to vlastně uvědomil. Přestal jsem dělat i toho obchodníka, protože tam to úplně jako tak výjmout nešlo. Jako takhle, zkoušel jsem dělat i obchodníka s tím vědomím, že už tohle nebudu dělat, tu manipulaci. A mělo to taky výsledky, ale bylo to trošku jinak, že těžko jsem potom třeba obhajoval u některých jakoby vedoucích nebo vedení jsem těžko potom obhajoval, že nemám, dejme tomu, nějakou frekvenci, kterou oni vyžadovali, nějakou frekvenci návštěv a podobně. No, protože jsem se soustředil pouze na ty zákazníky nebo na ty lidi, kde jsem viděl, že ten zájem prostě je z jejich strany. Kde prostě ten zájem byl evidentní, kde prostě byl jasný, kde prostě se nemusel je manipulovat a nějak ovlivňovat k tomu, aby prostě ten zájem měli.
A že prostě jako byl přirozený ten zájem, že prostě jsem si s nima jenom povídal vlastně v podstatě na tom setkání a prostě ten zájem vyšel nějak sám, že jsme si povídali prostě o nějakých jiných věcech třeba. Povídali jsme si o vztazích, o rodině a tak dále a prostě najednou tak jako jenom mimo řeči o tom řekl, jako že jo, a co to vlastně to, jo, to budeme potřebovat, tak to já se vám ozvu a když se to potom probereme, jo, takže to nebyl problém. A viděl jsem, že vlastně toto je mnohem pohodovější způsob, jak pojmout obchodní činnost, než prostě pořád tam někoho něco o něčem přesvědčovat ale to potřebujete a tamto a to prostě to každému leze na nervy, jako dejte mi svátek, jo, a prostě když jsem to viděl, že prostě to vadí i mě, tak jsem říkal, prostě to nebudu dělat druhým, jo. A to byl takový ten moment, takový ten přerod, kdy jsem si uvědomil, že prostě to není úplně OK, jako jo, třeba je takový ti, co oni zvoní, jo, na ty zvonky, prostě ti obchodníci s třeba s těma energiema nebo takhle, jo, prostě jako vždycky a to a máte už ten lepší tarif a tak, vždycky na schle. Prostě to už prostě, to už si člověk ani už si to nenecháte líbit, už prostě tomu, jelikož už víte, že to neděláte druhým, tak prostě si to ani jako nepřipouštíte nějak jako k sobě, že byste to nějak jako poslouchali nebo nechali si to na sebe nějak působit, protože už nemusíte, už tam není někdy taková to svolení, že už nedáváte vlastně svolení nikomu k tomu, aby vám to dělalo. A tím pádem potom to je takové jednoduché, že potom cítíte jako úplně takové, jako, že vůbec nemáte chuť to řešit a vůbec se s nimi o tom bavit. Když budu chtít si změnit nějaký tarif, tak si ho změním sám, tak si to najdu a prostě si to pohledám a změním si ho sám, ale nepotřebuji k tomu nějakého obchodníka, který chodí prostě po bytech a bude mi tam povídat, jako co já jako musím. Že jo, no. Myslím, že s pár jedincema, kteří tam takhle zazvolněli, tak jsem si i povídal chvilku a vysvětloval jsem mi jako jestli cítí, že prostě ta jejich práce je v pořádku. to mě hleděli. To si pamatuju. Ale to myslím, to jsem udělal, myslím, i pár makléřům s realitama. A jo, a jako pár lidem jsem tak trošku jako zamotal hlavu, ale to bylo takové, jako, že zase oni dávali to svolení mě, protože já už jsem to nedělal, že jo, nějakou další dobu. A oni, když takhle prostě mě se snažili manipulovat, no, tak jsem viděl, jak mi dávají to svolení k tomu, abych jim trošku mohl převrátit ten život trošku na ruby. A podal jsem, během toho rozhovoru jsem jim tam hodil prostě pár nějakých otázek, na které zůstali vytřeštění, vykulení, na mě hleděli. Nashledanou. A to jsem si párkrát takhle jako vychutnal, užil. No, jsem trošku odbočil, ale bylo to zajímavé a prostě tam jsem prostě pochopil, jak vlastně mi to dával takovou tu klid v podstatě, že prostě už tím přístupem vlastně, že už nejedu tak do těch lidí, nebo prostě nesnažím se je nějakým způsobem ovlivňovat, nějak manipulovat, takže mám i vlastně klid já v sobě, uvnitř, že prostě nejsem vystavován něčemu takovému a když prostě se někdo takhle objeví, tak mi to nic nedělá, nějak mi to nezasahuje, nějak mi to nic nedělá, nějak emočně nevadí mi to a prostě si s tím poradím tak vždycky tak nějak jako s humorem. Takže to ovlivňování druhý, no, svolení k tomu, aby vám to vraceli, no, když ovlivňujete ty druhé, tak prostě svolujete a je to vlastně dnešní to téma bude vlastně takhle jako pořád se tak točit kolem toho, protože budou tam ještě další věci. Jak vlastně by si měli dát lidi jako tak jako mezi sebou svátek, jo, jakože prostě takový je ten klid mezi sebou. Jak to řekl, nemotejte se do druhých lidí, nemotejme se do sebe navzájem, jo. Protože spousta konfliktů, to už jsem taky říkal vlastně, kde si vzniká jenom díky tomu, že se lidi prostě neustále montujou do sebe prostě a potřebují jeden druhého prostě o něčem přesvědčovat a něco mu vykládat a tak dále. Veškeré konflikty vznikají pouze z toho. Z té chuti prostě něco prostě lidem cpát do hlav. No a s tím souvisí tady tohle z toho. Další téma to je to, jak se jako takhle, třeba už v dospělosti asi už nemáte s tím asi tak nějak moc velký problém, ale v tom dospívání, tam si možná hodně lidí pamatuje, jak mělo potřebu se porovnávat s druhými. Porovnávat se s druhými, to jsme teď dávno řešili právě, nebo povídali jsme si o tom s dcerou. A
to je, vlastně ono to přichází taky různě. U kluků třeba, nebo u mě to vlastně taky byly takové dvě roviny. Byla jedna prostě doba, kdy to prostě přišel snad nějaké v první, druhé třídě, když člověk prostě přijde do školy a prostě má nějaký svůj systém, nějakého přesvědčení, nějakého takového akvárka, takové nějaké svoje sociální bubliny a potom přijdete vlastně mezi druhé lidi, takové nějaké vřavy informační prostě, protože já jsem do školky zásadně nechodil. Já jsem šel až do školy. To jsem si vybojoval. Chudák matka, to jsem neměl jednoduché někdy. Ale to jsem si vybojoval a opravdu se mnou neudělali vůbec nic. Já jsem se prostě štajfnul, to byl takový ten moment, kdy přestanete komunikovat absolutně, protože já jsem nehodlal přijmout něco, co je proti nějakému přesvědčení. Já jsem tehdy prostě se rozhodl, že prostě do té školky chodit nebudu a taky jsem to prostě si prosadil nakonec. Takže já jsem nekomunikoval, nejedl, nespal, prostě kašlal jsem na všechny ty jejich nějaké ty pravidla, prostě co jim tam měli, prostě to absolutně prostě se mnou neudělali nic, prostě štajfli, konec. Nehli se mnou doleva, doprava, prostě nahoru, dolů, prostě vůbec nic. No a až to nakonec vlastně, to byla ještě vlastně tvrdá totalita tehda. Až se teda nakonec nějak dohodli, že to asi bude rozumnější, jako v mém případě, jako že teda bude dobré, když teda do té školky nebudu chodit, no tak jako, že prostě to tady nějak matka nakonec zařídila a nešlo to asi až úplně tak těžce, protože viděli, že se stejně nic neudělají, no. No, ale to jsem tak odbočil a tam potom do té školy, vlastně když jsem přišel, tak jsem zjistil, že prostě ti druzí jako, tak jako nějak jinak se chovají a to začne mít takovou chuť, prostě je třeba něco napodobovat, nebo něčem je prostě nějakým způsobem následovat, určité gesta od nich přejímat. A v té době prostě to si pamatuju, to bylo poprvé, když jsem se s tím nějak jako setkal, jak matka říkala, ježišmarja, ty jsi ty a nemusíš jako se chovat jako druzí, ne snad, ale takové ty řeči klasické. A v podstatě to samé teď řešíme u našeho syna, že jo? Takže prostě teď jsem se k tomu tak jako vrátil a říkal jsem si, Takže náš synátor vlastně prochází teď prostě stejným způsobem tím, co jsem kdysi prožíval já. Takže jsme mu to museli taky nějakým způsobem jako trošku vysvětlit, že trošku, no, nějaké zaracha bylo, že se nemá chovat jako ti druzí, ale má se chovat tak, jaký je on nastavený on, jaký je on, jak se choval doteď, než prostě šel do té školy. A to bylo trošku takové složitější to vysvětlit, nebo nějak to prostě popsat a ještě asi párkrát budeme muset nějakým způsobem to s ním probrat. Ale to dáme, zase i on to pochopí, on to zvládne, ale je to vlastně prvotní informace o tom, že prostě má být sám sebou a nemá prostě se porovnávat s těmi druhými, nemá se chovat jako ti druzí, prostě když sám cítí, že mu je to nepříjemné a že prostě je potom divný a potom jako má takové různé divné projevy, které prostě doteď neměl, tak vždycky se na něho díváme. Baví tě to? Baví tě to? Je to OK? Seš to ty? Jako, jo? Cítíš se dobře, jako, když prostě teď jako se chováš takhle, jako máš pocit, že seš to ty, jako Kristián, jako to... se tak dívá, ale... No, prostě není to, on to ví, ale prostě je třeba prostě to trošku v něm probudit. Ti děcek, aby prostě úplně tak nekopírovali ty druhé a prostě hlavně nepřebírali prostě takové ty úplně debilní prostě nějaké takové ty zlozvyky, které oni prostě mají mezi sebou a no a tak dále, nebudu to rozebírat. Takže porovnávat se s těmi druhými, potom má ještě druhou takovou fázi prostě i v tom teenagerském věku. Kdy vlastně taky ještě máte takovou tu chuť se s někým porovnávat, třeba už máte nějaké svoje vzory a už máte prostě nějaké prostě celebrity prostě vyhlídnutý a prostě čerpáte nějakou tu... Buď vás nějakým způsobem inspirují, tak prostě čerpáte prostě tu inspiraci a prostě nějakým způsobem nasáváte ty informace, to, co se vám líbí vlastně od toho člověka. A nebo se prostě porovnáte s těmi druhými, s těmi vrstevníky, že prostě dělají tamto a ono a prostě věnují se takovým věcem a ti se věnují takovým věcem a
snažíte se jim třeba nějakým způsobem vyrovnat, nebo snažíte se něčím trumfnout. Je to spíš už takový souboj, že už se snažíte jakoby soutěžit, nebo jak bych to řekl, vyrovnat, soutěžit, prostě srovnáváte se s nimi, porovnáváte se s nimi a srovnáváte sebe, jak se znáte s nimi, díváte se na ně, co dělají oni, ale prostě taky neznáte celý jejich příběh, co jsou zač. Vy vidíte jenom určitý nějaký úsek, nějaký kus, který oni prezentují sami sebe v té škole, v té třídě. Prezentují sami sebe třeba u těch dospělých, třeba jak jsme my, tak prezentují sebe jako na nějakém tom zaměstnání nebo nějaké té práce, když s ním třeba mluvíte, nebo jak vystupují, jo, a to jsou taky kolika takové jenom masky, prostě, které prostě jenom jako vypadají nějak jako uměle a jsou takové jako vyumělkovaní, ale prostě něco prezentují, nějak se sami prezentují, ale kolikrát to nemusí souhlasit s tím, jaký jsou uvnitř, co mají vevnitř, co prožívají uvnitř. A proto je to takové jako ošemetné prostě nějak se jako porovnávat s těmi druhými, protože nikdy nevidíme úplně všechno, co ten člověk zahrnuje, co prožívá uvnitř v sobě a tak dále. A to porovnávání sebe, my jenom porovnáváme jakoby jenom ten zevnějšek, ten povrch, jenom to pěkné, tento kouzelné, které to, jako jo, ono takhle k nám mluví ten vesmír, takže nás inspiruje nějakými těmi ukazuje nám, zobrazuje nám a víc akcentuje ty věci, které se nám líbí, nebo které nás více inspirují, tak nám je u těch druhých prostě více zobrazuje a prostě potom si jich víc všímáme, to ano. Takže to funguje jako ta inspirace. Ale je tam ten moment, kdy prostě to má být jenom v té rovině té inspirace, ale ne už začít se třeba chovat jako ten druhý a prostě začít přebírat prostě od něho nějaké maníry, nějaké zlozvyky, nějaké gesta, nějak prostě já třeba toto jsem až tak neměl potřebu, ale pamatuju si, že někteří napodobovali ty celebrity třeba, nebo nějaké ty vzory, nebo nějaké ty lidi a snažili se jimi být a snažili se na ně naladit nějakým způsobem, aby se jim trošku vyrovnali, aby prostě, a to je ono, to je to srovnávání se s těmi druhými, ale já to neodsuzuju úplně jako by, neodsuzuju to jako kategoricky, že prostě to je špatně, vždy to být špatně nemusí, může to právě přinést někdy i pozitivní inspiraci a pozitivní nějaký přínos pro toho člověka, pro toho druhého. Ale pokud je to v tom negativním duchu, že se inspiruje a říká mu to, nebo má takový pocit, že potom není dost dobrý ten člověk, že ti druzí jsou lepší než on a že na ně nemá a že prostě jsou dokonalejší a jsou lepší, tak to už je problém a to už je potom toxická věc, kterou by dělat ten dotyčný neměl. Pokud je to v tom duchu, že prostě mu to dodává tu energii, dodává mu to ten drive, dodává mu to inspiraci, dodává mu to prostě pohyb ve všech aspektech, tak je to fajn a tam jako s tím prostě problém nemám. Ale jakmile už začíná vidět, nebo začíná to být v takovém tom duchu, že mu to bere, to sebevědomí, bere mu to ten jeho spirit, ten jeho duch, tu jeho tvořivost a začne prostě sklouzávat do takových těch negativních myšlenek, prostě tohoto typu, které jsem vyjmenovával, tak dobré, tak je čas asi se na to vybodnout a už to prostě nedělat. No. A to jsme tam taky vlastně museli nějak trošku popisovat naším ratolestem, protože taky jsme to nějakou dobu dělali, no, když já jsem s tím až neměl takový problém, já jsem to tak úplně neměl, jenom v té první třídě a to bylo jenom to bylo jenom tak z toho šoku prvotního, když jsem prostě přišel mezi ty druhé děti, mezi ty druhé lidi, tak tam to chvilku jsem nezvládnul a jako stane se, no, tak no. Ale pak už jsem s tím až tak problém neměl. No a
to porovnávání se s těmi druhými prostě potom vyvolává, nebo takhle, když potom člověk se dostane do nějakého takového cyklu nebo do takové nějaké smyčky prostě toho sebepodceňování nebo sebe kritiky, kdy prostě si říká, prostě jak jsou všichni dokonalí a prostě já na to nemám, já ani nemám, já prostě jo, začne tam být prostě ten nějaký mechanismus kritický, vnitřní, tak už je to špatně a prostě ten člověk se může dostat zase do nějakého labirintu, nějakého svého myšlenkového labirintu zase, kde ho to potom uvězňuje někam a může se stát, že se prostě v tom zase bude máchat třeba rok nebo 2 roky prostě a na chvilku tam zůstane uvězněný v tady tom stavu. Než si uvědomí, že vlastně dělá prostě blbost a že mu to nic vlastně příjemného už nedává a prostě jenom ho to nějakým způsobem snižuje, sráží, ponižuje, že mu to vlastně nic pozitivního už nedává. No, takže toto byla tato věc, protože ty svoje energie, nebo nesrovnávat se s těmi druhými až tak, pokud to přináší něco negativního. A teď to bude trošku do toho partnerského vztahu, jak být svobodný a dopřát si svobodu v sobě. Jak být svobodný a dopřát si svobodu i sobě. No, tak jako takhle. Pokud chcete být svobodní, tak si hlavně musíte dopřát tu svobodu v sobě. Tak, to je ono. Měli jsme tady takový dotaz, byl tady takový dotaz, jak vlastně umět dát tu svobodu těm druhým lidem. Jo? To je třeba ve vztazích, v partnerských vztazích. To jsem taky jako měl takový ten pocit jednu dobu, že když prostě Jana jako manželka prostě nechce, třeba já nevím, do nějaké té restaurace nebo nechce někam na nějaké to místo a tohle, takže já tam prostě bez ní nemůžu jít. Já tam prostě sám nemůžu, že? Takový nějaký vzorec, který jsem viděl v naší rodině, jakoby mezi mým otcem a mou matkou, který prostě tam byl hluboko jakoby zakořeněný, že oni jako jeden bez druhého, oni si nic nedovolovali navzájem, kdyby nemohli, nebo ne, úplně nemohli, ale prostě bylo to takové tabu, takové ticho, takové tabu kolem tady toho tématu a prostě se to nedělalo. Jako, že by se tata zbalila, že by šel prostě třeba někam na pivo, nebo takhle, že by prostě někam zmizel a vrátil se třeba na druhý den. To prostě neexistovalo, to bylo úplně jako fupa. A tak jsem prostě to měl tak nějak jako zažít takový ten vzorec, že prostě se to nedělá asi, nebo že že to si už v tom vztahu člověk nemůže dopřát, že to je vlastně takové dobrovolné vězení, ten vztah. No a taky vlastně zjistíte, že si nedopřáváte vlastně tu svobodu v tom partnerském vztahu a děláte si to zase jednou sami. A z toho potom vznikají vlastně i takové ty, jako kam zase jdeš? A proč tam jdeš? A proč a to a tam ono a tohle a prostě nedůvěra a tohle a proč někam musíš chodit a projev určité prostě nesvobody tomu druhému dáváte, ale ten pramení zase jenom z té vaší nesvobody vnitřní, kterou vlastně si děláte sami, protože máte pocit, že vy si něco nemůžete dopřát a nemůžete prostě někam chodit nebo dělat to bez toho partnera, nebo že prostě nějak. Přitom Jana mi to nikdy nezakazovala a nikdy neřekla, že nesmíš, nemáš a toto, ale prostě úplně a sám automaticky jsem se takhle zcenzuroval, jakoby. A všiml jsem si, že prostě opravdu ten člověk si to dělá sám, jo? Tady ty bloky, nebo ty nějaké přesvědčení a potom ty. Jo, a potom. Je to zvláštní, ale prostě zbytečně takhle člověk potom se dostává zase do nějakého toho pocitu, že i musí nějakým způsobem omezovat tady druhé. Protože on sám vlastně si to nedovede dopřát, nebo nedopřáváte si to sami, takže prostě tím pádem, jako proč by si to měli dopřávat ti druzí, že? Jasně, to je úplně rovná se mezi tím. A neuvědomujete si, že si zase děláte takový prostě zbytečný, jak bych to řekl, bič nad sebou, jo? Že si vlastně děláte ze sebe úplně dobrovolně nějakého otroka, nebo prostě dostáváte se do nějaké nesvobody úplně zbytečně a prostě sami jenom svým rozhodnutím a svým postojem, který si vlastně nejste schopni v tu chvíli nějakým způsobem uvědomit a
No, v momentě, kdy jsem si to uvědomil, nebo když to vlastně přišlo, tady ta informace, nebo když mi to došlo, že tam toho bylo víc, to prostě to byla smršť tehdy, před těmi 10-11 lety, prostě tak to bylo jedna věc za druhou a to tam bylo takové trošku složitější, ale došlo mi, že prostě nebo jsem vlastně i sledoval, viděl jsem u sebe, jak když jsem si dopřával to po sobě a odbourával jsem všechny takové ty věci, prostě co jako, že nemůžu, nesmím, co se nedělá, všechno jsem to tak jakoby šmykal, prostě všechny ty vazby a všechny ty toxické věci jsem prostě takhle odstraňoval, tak jak vlastně odpadaly potom i nějaké ty chutě řídit vlastně ty životy těch druhých nějakým způsobem. Jak odpadávala ta chuť někoho držet, nějak s ním manipulovat, nebo ho činit nesvobodným, nebo ho někde držet, kde prostě nechce, nebo už jsem se nesrovnával právě s těmi lidmi, jakože prostě jsou nějak lepší, nebo jsou nějací někdo víc než já a podobně. A to byla taková jedna kategorie prostě věcí, které šly rukou v ruce a začaly se prostě ukazovat, jak to je ve skutečnosti prostě sami od sebe, když vlastně jste je opustili, jenomže vám je to prostě nepříjemné, nechcete vlastně už tohle dělat a nechcete vlastně se takhle projevovat, tak jak začali prostě automaticky odpadávat ve směru k těm druhým. Jak vlastně s nimi komunikujete, jak s nimi pracujete, jak s nimi vlastně s nima už potom nepracujete, protože už to tam jedno, potom ti lidi to už prostě neřešíte, už prostě najednou, Ježíš, ať si každý dělá, co chce, ať si ten život má takový, jaký chce. Jestli ho chce mít s prominutím na hovno, tak ať ho má na hovno. Je to jeho volba, je to jeho věc. A když prostě to vidím, že prostě tam to dělá, a že tam to je špatně, Ježíš, tak to tak má, no tak dobře, tak já už to vím, ale nebudu mu o tom říkat. On se mi na nic nezeptal, za mnou s ničím nepřišel, nic nepotřebuje vědět, je spokojený. Nechávám ho tak. Ať se děje, co se děje. Řeším to jedině v tu chvíli a v ten okamžik, pokud nějak ten jeho, takový ten život, který z mého pohledu nějakým způsobem není úplně ideální, není jenom OK, začne zasahovat do mě. Jo? Pokud nějakým způsobem začne se prolínat s mým životem, nebo nějak s náma, nebo začne nějak vstupovat k nám, tak v tu chvíli máte to právo, máte to svolení prostě to řešit. Jo? Protože už se vás to týká, už to nějak zasahuje do toho vašeho života. A v tu chvíli to můžete řešit, anebo minimálně to nějak jako zprovodit jakoby ze světa, nějak to prostě odstřihnout. To ano, v tu chvíli jednám samozřejmě a v tu chvíli prostě dělám nějaké kroky. Ale pokud to nějakým způsobem do nás nezasahuje a je to čistě prostě jenom paralelní věc, která prostě běží, ale nějak se nás nedotýká, tak ať takhle mají. A jim úplně jedno, co se tam děje. Věřím tomu, že prostě pro některé matky to musí být hrozné, prostě když vidí, jak některé matky vychovávají ty své děti a vidí to, že prostě tam jsou věci, prostě, které jsou špatně a že prostě takhle by to nemělo být, tak to tak jako s nimi cuká a úplně jako mají chuť, ale prostě ne, nedělejte to. Nechte je tak. Je to jejich věc. A moc dobře víte, jak je vám to nepříjemné, když vám někdo druhý začne kafrat do toho, jak máte vychovávat dvě děti. To se mi líbilo, jak... Můžu to říct? S tím ředitelem. Jelikož my to už neděláme, tady to z toho prostě, my se nemontujeme do těch druhých a prostě necháváme je žít, že? Ale teď tam byla jedna situace, která se tak jakoby do nás, jakoby, něco, co bylo jakoby špatně, se nás nějakým způsobem začalo dotýkat, tak jsme to museli nějakým způsobem vyřešit, že? No to bylo v té době korony právě a my jsme museli jít za ředitelem, museli jsme někomu vysvětlit, že prostě ne, roušky nejsou správně, jsou špatně.
A že za těchto podmínek prostě to nebude fungovat standardním způsobem a my uděláme všechno pro to, aby prostě to s tím standardním způsobem nefungovalo. Nebudu to popisovat konkrétně co. No ale takhle. On se snažil jako naznačovat jako jemně, že jako pokud my nejsme schopni jako tomu svému dítěti vysvětlit, že prostě potřebuje a je nutná ta rouška, tak jako, že jsme špatní rodiče. Ojej. To jenom byl takový jemný náznak, ale to se sneslo něco na ředitele. A od té doby byl ticho a klid. Pak už to bylo všechno vždy jenom v duchu, jasně na tom se nezhodneme, jasně, takže uděláme nějak co pro to. A prostě najednou jsme už jenom jako hledali jenom tu společnou řeč, teda, a hledali jsme řešení, jak to teda vyřešit, aby jsme do těchto témat už nemuseli zajíždět, zasahovat a prostě nějakým způsobem řešit. Bylo to celkem zajímavé, ale nebudu to popisovat přesně a nebudu říkat, co jde přesně a toto. Do toho nikomu už se nic není, ale vím, že tam byl ten moment, kdy se snažil nějakým způsobem zasahovat, nebo ne zasahovat, ale nějak ovlivňovat nebo hodnotit Janu, jako manželku, nás vlastně jako rodiče. A tak jsme si říkali, tak dáváš nám svolení, no, tak když chceš, tak jo, tak to máš mít. No. Tak jsme ho tam sjeli oba. Hlavně teda Jana, ta si ho vychutnala. A ten jenom mrkal. Třeštěné oči a prostě no. No. Ale říká si o to, no, tak jako my jsme se ho neprosili jako jeho rady, že? No a to jsou ty momenty, kdy vám dává to svolení někdo. Prostě on nám dal v tu chvíli prostě to svolení k tomu, aby jsme mohli zasáhnout a prostě mu říct prostě, ale ty se nebudeš, kamaráde, montovat do našich věcí. Do toho ti vůbec nic není. A je nám úplně u zadku, jakože si nějaký pan ředitel, fakt jako mám to úplně u zadnice. No, takže prostě si tak nějak vyslech a od té doby byl klid a už jsme se bavili trošku na jiné úrovni, na jiném levelu. Takže to je vlastně to, jak si ti lidi prostě dělají některé ty věci sami. Jak vlastně je to vlastně o tom ovlivňování a o té svobodě a o tom, vlastně tady byl ten příspěvek od toho centra energie tvoření a terapie s energií, jak tady byl ten příspěvek o tom, že prostě jak to tady bylo napsané, si to najdu. V čisté lásce jsou oba hodnotní a oba svobodní. V závislostní lásce jeden ztrácí hodnotu a oba svobodu. A to mě prostě zaujalo, prostě, protože jsem věděl, že toto je důležitá informace, důležité vědět, jak si vlastně ti partneři navzájem můžou dělat jakoby z toho vztahu prostě peklo. Pokud si nedopřejou navzájem tu svobodu. Pak, když si tu svobodu jsou schopni navzájem dát, neomezenou svobodu, ten vztah nabere úplně jinou dimenzi a úplně jiný charakter. Naše zkušenost víme o tom, že to takhle prostě přesně proběhlo. Druzí, jestli to chtějí zkusit, tak ať to zkusejí, pokud nechtějí, tak je to jejich věc. Ale jako to video jsem dneska řekl, že to zmíním. A myslím si, že už je to asi tak všecko. Kolik máme času? No, 37 minut. Já nevím, proč, ale vždycky tak nějak 37 minut, 39 minut intuitivně, podvědomě vždycky a už mám vlastně vyčerpané téma. Takže, kdybyste měli zase nějaké dotazy nebo něco chtěli, nějaké upřesnění nebo něco by vás zajímalo, tak pod video můžete vložit komentář, na něco se zeptat, pokecáme, něco proberem a já se s váma dneska loučím. Hezký večer.